Sépie. Když byla Sépie ještě malá holčička a chodila do školy, měla vážné nepříjemnosti s inkoustem. Je to už dávno. Plnicí pera ještě nebyla. Psalo se perem s násadkou, což bylo velmi zajímavé. Násadka mohla být modrá, žlutá nebo růžová, anebo také zelená. A inkoust. Býval v kalamářích. Naléval se z velké láhve, což byl kámen úrazu, jak se v zápětí ukáže. Malá Sépě si nosila do školy housku se salámem a láhev mléka. A protože byla velmi nepozorná, vypila jednou o velké přestávce láhev inkoustu místo láhve mléka což bylo hrozné tím spíš, že šlo o školní inkoust. Tatínek sépije byl zlostí bez sebe. Měl koupit nový inkoust, ale to ho ani nenapadlo. Jsme šetrná rodina, co jsi zupekla, to si sníž, řekl malé sépí. A tak si žáci namáčeli pera sépii do žaludku, což není nic příjemného, jak jistě uznáte. Malá měla od té doby hrozné dětství. Utíkala z domu, ale školník ji pokaždé přivedl, což je pochopitelné. Školní inkoust je školní inkoust. Ale považte, jednoho dne jede třída na exkurzi k moři. Je to překrásný zážitek. Sépie je u vytržení. Nic tak kouzelného nezažila. Ale učitelka řekne, a teď mi napíšete slohové cvičení. Popis slunce nad mořem. Snažte se vyvolat patřičnou náladu. Začněte raním vánkem a červánky, které se objeví na obzoru a tak dále a tak dále. A žáci se vrhnou k sépí, aby začali psát. Jenže sépie je toho má tak akorát. Ani tady by neměla mít pokoj, řekněte sami. A jak se tak žáci vrhnou k sépii? Sépie se vrhne do moře. Třída přirozeně za ní, úkol je úkol. Třída se vrhne za sépii s učitelkou v čele. Hledají sépii na písečném dně. Ale hledají marně, nemohou ji nalézt. Vidí jen černá oblaka. Černá oblaka inkoustu, v nich se sépie dokonale ztrácí a třída se vrací s nepořízenou a sépie jásá. Konečně mám pokoj, konečně jsem našla pravý ráj, kde mohu šťastně žít. Tralala, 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 tralala.